Milí posluchači, předvánoční audioknižní lavina pokračuje. V tomto týdnu se objevilo 19 audioknižních novinek. První z nich je Čas oligarchů, jejich sluhů a nepřátel. Audiokniha Nadačního fondu proti korupci se snaží na historickém vývoji a dalších souvislostech popsat nástup vlády oligarchů, znaky tohoto systému vládnutí, jeho silné stránky, ale i návod k jeho poražení. Čte Aleš Procházka. Andor Šándor vedl před lety vojenskou tajnou službu a dnes je známým bezpečnostním expertem. Čím vším ale prošel a kudy se ubíral jeho život, jaké má přátele a jaké nepřátele, to prozradí audiokniha jeho pamětí Čeká nás pohroma? Čte Zdeněk Velen. A ještě jedna audiokniha od písmene Č. Černý let je druhým případem detektiva Harryho Boshe, který vychází v českém jazyce v interpretaci Martina Prajze. Vše začne ve chvíli, kdy je v pochybném motelu nalezena mrtvola Harryho kolegy. Vydává One Hot Book. Děti světla jsou příběhem o tom, odkud přicházejí naše děti a kam odcházejí naši blízcí, když se jejich duše rozhodnou z tohoto světa odejít. Knihu Lucie Biderman-Doležalové čte Kačenka Ujfaluši a doprovází dětský pěvecký sbor Tutelenote. Vydává Euromedia Group. Zaujmi, naslouchej, vyprávěj, vyhodnocuj. Čtyři principy, které musí ovládnout každý, kdo chce být na sociálních sítích úspěšný. Audiokniha Jak na sítě vás naučí o sítích přemýšlet tak, abyste už žádné návody nepotřebovali. Čte Tereza Dočkalová, vydává Jan Melville Publishing. Příběh audioknihy Kia Ora Ehoa se odehrává v rozmezích 17 let na Novém Zélandu. Je to nejen cestopis, ale především vyprávění o proměně člověka. O osudové cestě čte Marek Točík, vydává autor Petr Nazarov. Když se Mila, Petr, Katka a Franta potkají, nejsou ani přátelé, spíš divné děti, co spolu tráví čas. Jenže pak zažijí něco, na co se nezapomíná. Novinku Petry Soukupové v podání Patricie Solaříkové, Kristiny Podzimkové, Matyáše Valenty a Roberta Hajka vydává One Hot Book. Sotva Maigret prokázal svou nevinu v aféře s falešným obviněním, už pokračuje ve vyšetřování sériových krádeží v klenotnictvích. Audiokniha Maigretova trpělivost je už osmým případem slavného komisaře v podání Jana Vlasáka. Vydává One Hot Book. Vědecko-fantastický příběh Mentogriti začíná na kozí farmě na samotě u lesa a končí v brazilských pralesích u indiánského kmene Munduruku. Lehce humorně laděný román Františka M.G. Kováříka čte Otakar Sovina, vydává Čtimi. Audiokniha Mortificatio je křehkým příběhem plným vnitrních emocí i drsného humoru o tom, že i z existenciálního marazmu lze uniknout, dáme-li v životě dostatečný prostor svým snům. Čte Martin Čevora, vydává Čtimi. Dlouho, předlouho očekávaná zvuková podoba pátého dílu Mycelia Velmi Kadličkové nese název Hlasy a hvězdy. Audioknižní posluchači v něm uslyší celkem 14 hlasů, v čele s Jaroslavem Pleslem a Janou Strikovou. Celou sérii vydává One Hot Book. Stejný vydavatel ostatně pokračuje i v audioknižních adaptacích zeměpolského díla Terryho Pratchetta. Tentokrát titulem Nohy z jílu rozšíří řadu Městská hlídka, kterou má interpretačně na starost herec Jan Zadražil. K úplně prvnímu případu Fabiana Riska se vrací Kalibr ve skupině Euromedia Group. Posluchač už může znát třetí ze série thrillerů Stefana Anhema 18 pod nulou a nyní si tedy může dopřát seznámení s novým detektivem ještě jednou. Čte Pavel Soukup. Tentýž interpret se postaral o četbu knihy Příběhy skutečné odvahy. Někdejší elitní parašutista Bear Grylls v ní předkládá nejen strhující příběhy průzkumníků, špionů a dalších profesionálních dobrodruhů, ale i mezní dramata obyčejných lidí, kteří se odmítli vzdát tváří v tvář smrti. Vydává One Hot Book. Laskavý, dojemný a nezapomenutelný příběh s tajemstvím ocení milovníci Vánoc všech věkových kategorií. V Norsku se stal záhy po vydání bestsellerem, práva na jeho vydání byla prodána do 22 zemí. Řeč je o knize Sněhová sestřička, kterou pro One Hot Book čte Matyáš Valenta.
Audiokniha Šíleně jednoduché předloží 10 základních prvků jednoduchosti, které dovedly společnost Apple k jejímu úspěchu a které můžete využít i vy ke zvýšení výkonu vlastního podnikání. Čte Luboš Ondráček, vydávají Book Media. Po strachu přichází tma, tedy alespoň u Josefa Kariky, který se postupně dostává k českým a slovenským audioknižním posluchačům. O tom, co prožil televizní scenárista na osamělé horské chatě na Malé Fatře, bude vyprávět Petr Kočiš. Vydávají IKAR a Publixing. Krátce po audioknižním vydání prvního dílu série Panský dům Anny Jakobsové rozjíždí český IKAR ve skupině Euromedia Group i její rodinnou ságu Venkovské sídlo. O interpretaci úvodního svazku Zlaté časy se postarala Kamila Špráchalová. A na závěr našeho přehledu ještě vánoční příběh Fredrika Beckmana. Jeho životní terno je mnohem smutnější než třeba Dickensova vánoční koleda, ale i v něm lze najít naději a možnost všechno zase napravit, byť za velmi vysokou cenu. Čte Pavel Soukup, vydává Host spolu s Audiotékou. Všechny nové audioknihy z našeho přehledu koupíte na audiolibrix.cz.